OK, takže čau a vítejte u tohoto dalšího videa, které bude trošku kratší, no a bude informační. Vy, kteří mě sledujete na Facebooku, tak jste si před pár dny, dvoumi, třemi, asi zhruba mohli všimnout, že jsem si zakoupil Minecraft docela levně na jednom známém, nevím, jestli to vyznáte, g2a.com, kde jsou různě hry zadarmo. A no, zadarmo teda hodně slevněný, třeba Steamové hry, Originové hry a atd. No a byl tam ve slevě i Minecraft pro PC, normálně Minecraft prostě, který stojí 500, tak já jsem si ho koupil za 208 korun. To je úplně super, no a zdarma je k tomu i přístup, vlastně pokud máte Windows 10, tak je tomu přístup i pro Minecraft Windows 10 Edition Beta, jak vidíte zde. No a prakticky od Pocket Editionu jsou tam minimální změny, akorát to, že tam prostě ovládáte to na klávesnici, takže tam nemáte normálně při hře ty dotykové klávesy, no a menu je skoro stejný. Těch změn je tady doopravdy málo, akorát, že toho nehrajete na tom tabletu, ale hrajete to na počítači, protože prostě ten Windows 10 Edition Beta je dělaný pro takový ty přenosný dnešní notebooky, kteří mají prostě Atomy, což jsou prostě procesory mobilní, takže prostě pro ty levnější prostě laptopy, přenosné zařízení dva v jednom atd. A když jsem si řekl, mám pořád problémy, abych mohl natáčet Pocket Edition, teď tohle by ho mohlo vyřešit, protože vlastně mám plnou verzi, nemusím řešit žádné kreky, mám oficiálně plnou verzi, jakoby Windows 10 Edition. A je to úplně stejné jak Pocket, vidíte, že verze je tu stejná 0.13.2, když se podíváte do nastavení, to je úplně stejný, až na pár maličkostí. Skiny zase opět, nevím, jestli je tu nějaký velký rozdíl, samozřejmě, ne, hrajete to na tom počítači, to je asi ten největší rozdíl. A já bych chtěl, teďka vidíte, že akorát třeba když dám New World, tak to je trošičku jinak, máte tu i Realm server, oficiální server od Minecraftu a tak, já se tady připojím třeba na My World, jsem to hrál chviličku, tak by mě právě zajímalo, jestli byste souhlasili s tím, že bych, když bych natáčel sérii, teda jakoby tu pocketovou v úvozovkách, tak by to normálně bylo nazvaný série jakoby z Pocket Editionu, samozřejmě bylo by tam v úvozovkách to, že to je jakoby Windows 10 Edition, ale prostě je to úplně stejné jak Pocket, takže nevím, jestli bych to nazval čistě Pocket Edition, ale dal bych tam třeba lomítko Windows 10 Edition, nebo spíš by tam mělo být asi Windows 10 Edition lomeno Pocket Edition. Ale teď jde o váš názor, jestli byste s tím souhlasili, jestli byste brali updaty, Windows Update, Pocket Editionu na mobily, tablety 0.14, ten update bude i tady, teďka tady máme 0.13, protože 0.14, jak víte, má teďka bety, nějaký build 7.8, takže jako myslím si, že by v tom nemusel být problém, viděli byste normální update videa tady z téhle verze, nezasekaný, suprový, pokud by byly série, byly by to takhle série, prostě jakoby z Pocket Edition, akorát z té Windows 10 editionové Windows 10 edice. Vidíte, když tam inventář, tak zase úplně stejný jako v tom paketu, stejný itemy, všechno stejný. Já si myslím, že by to mohlo být zajímavý, už bych nebyl omezený tím, jestli ten program na tabletu dobře natáčí, jestli jo, jestli ne, akorát tady prostě nevíte to dotykový ovládání, že máte vlevo tu klávesnici, vpravo máte tu jednu klávesu pro to skákání a tak, co přidali v té 0.12. A je to teda teďka na vás, doufám, že se tohle video koukne co nejvíc lidí, jak lidi, kteří sledují Minecraft Pocket Edition CZSK stránku na Facebooku, jak ti, kteří mě sledují, kteří sledovali moje série z Pocket Editionu. Byl bych rád, jestli by se vám to líbilo, jestli byste souhlasili s tím, že bych takhle to prostě hrál, jakoby v Pocket, v takhle v té Windows 10 edici. Myslím, že by to mohlo být super a udělali bychom s toho prostě klasickou sérii, prostě pocketovou, akorát na počítači z Windows 10. O, a to by bylo pro takové to 5-minutové zhruba, 4,5-minutové teďka aktuálně, takže to se ještě protáhne té půl minutky. Video všechno, takže teď jde o vás. Dejte like, dejte odběr, pokud se vám tento nápad líbí, sdílejte video. Pokud ještě nemáte v odběr, s ním můžete určitě přidat do odběru a hlavně napište do komentářů, pokud byste souhlasili s tím, že bych vlastně takhle nahrazoval to natáčení Pocket Editionu a bylo by to kvalitní, dobré, svižné,
No a pro vás doufám zajímavé. Pište mi vaše komentáře, pište mi vaše nápady, co si o to myslíte a my se uvidíme doufám brzy u dalšího videa. Mějte se pěkně a čau.